Heinrich-Böll-Stiftung Praha uvádí sérii videí s předními zástupci českého neziskového sektoru na téma zlomových událostí roku 1989 a dalšího vývoje naší společnosti. Musím říct, že rozsah změn po 89. roce byl obrovský. Ať už máme na mysli otevření hranic, změnu majetkových poměrů a tak dále, ale v mnoha sférách společnosti se toho příliš nezměnilo. Mám na mysli především postavení žen, respektive jejich nerovné postavení, a to zejména nerovné zastoupení ve společnosti. Trendem počátku 90. let byl do jisté míry návrat k poměrům za první republiky. Mnozí politici tehdy říkali, ženy se konečně mohou vrátit tam, kam patří, k rodině, k péči o děti a domácnost, protože jejich přirozenou rolí je podporovat muže a být ochránkyní rodinného krbu. Jenže realita se na západě mezi tím této představě nahony vzdálila. Ženy se koncem 60. a v 70. letech vzbouřily, vydobily si postupně ekonomickou samostatnost, větší rovnoprávnost ve veřejném i soukromém životě a podoba partnerských vztahů i rodiny se začala měnit za mnohdy bouřlivých diskuzí i veřejných demonstrací. Ale jen minimum ohlasů těchto diskuzí se dostalo k nám. Potřebovali jsme se v tomto ohledu vzdělat, číst, studovat a tak už v roce 1991 vzniklo Centrum pro Gender Studies. Vznikl tehdy z darů amerických univerzit, zejména tedy amerických univerzit a některých jednotlivkyň zárodek pozdější knihovny Gender Studies, dnes tedy největší oborové knihovny ve střední Evropě, na kterou můžeme a jsme právem hrdé. Dnes tedy Gender Studies naše organizace má za sebou 18 let činnosti, máme za sebou spousty dlouhodobých i krátkodobých projektů, přednáškových a vzdělávacích cyklů, vystupování v médiích, publikací, kampaní. A nejsme už jedinou organizací, která se postavením žen a mužů ve společnosti zabývá. Určitě se toho pro ženy za 20 let hodně změnilo, ostatně stejně jako pro muže. Ženy podnikají, i když tvoří jenom čtvrtinu ze všech podnikatelských subjektů. Občas je vidíme i na vedoucích místech. Podíl studentek na vysokých školách má stále vzrůstající tendenci a tak dále. Ale ve společnosti stále přetrvávají stereotypy spjaté s oním muž živitel, žena pečovatelka nebo muž patří do veřejného prostoru, žena do soukromého. A jak vidíme, je do toho soukromého prostoru zatlačována i třeba novým systémem mateřské dovolené, nerovnými platy, nemožností částečných úvazků, nepoměrem žen na vedoucích místech a směšným zastoupením v politice. Ano, směšným zastoupením, protože v tomto směru jsme na 76. místě ve světě za řadou zemí takzvaného třetího světa. A pokud se v tomto ohledu něco radikálně nezmění, budeme i nadále slýchat dehonestující výroky našich politiků a veřejných činitelů podobného typu, jakože za krizi zdravotnictví může i přílišná feminizace tohoto odvětví.